Tak jo, na zdar všichni, vítejte u další epizody našeho multiplayeru. A jo, já vítám Kaliho YouTube a je to tvoje. Tak a já vítám tvoje YouTube a vítám všetkých, kteří pozerají na tento díl. Tak, nacházíme se teraz v ťažobnej dobe. Jo, jo. Martinovi diváci upoznají. Jo, jo, to je moje singleplayerová těžba. No, takže když jsme něco nutně potřebovali, tak to můžeme naťažit tu. Jo, jo. Tam dole radši neskačem. Tak vrátíme sa rýchlo domov. Ja taky tak vidím. Zabudli sa, či môžeme aj tam rovnako skočiť. To by nešlo. Dobre. Ja už si tady. Takže home. Tak, kdyby sme doma. Tak, a ja to teda vidím na ten power suit začít. Trochu. Áno. A dohromady to dáme s tím ICčkem. Co ty na to? OK, tak mi pohovor, co mám robiť, ale ideme zatiaľ ešte nether, rýchlo skontrolovať. Jo, jo, a bacha na tie pasti tam. No veď to je, nie je zapojené. Jo, kdyby bylo, tak je to blbý. Jsem měl to štěstí, že jsem spadl vedle toho akorát, takže se to otevřelo, ale já jsem stál na hraně akorát. No, kto to neviděl, tak tu je taká pasa. Teda vlastně, že ty nikdy neviděl asi od nás. Jo, já to taky ukážu, já jenom si vezmu sugarcany. Točíme už. Jo, přesně tak. No, tak je tu taká díra. Z jedné strany láva dole, a z druhé tam vidíte kaktus a piesok. Tam jde o to, že ta láva tam předtím nebyla. Aha. Tak keby jsme chceli, tak si zobereme rychlo ty vecičky všetky. Nemusíme tu zbytočně vyrábať, koľko to je 12 pistonov alebo 12 repeaterov a urobí jo, to no, a vidíš. Už gast po mne strela. Tak bacha, ti nevypne portál, i když home je taky no, dobrá věc. Já ho nezabijem. Dobre, jdem radši domů. Jinak jsem dal na vesnici ještě flak na region, takže teďka už by se nám neměl ani nikdo logicky dostat dovnitř. Dobré. Já se len prebehnem po nedry, že čo tu máme nové. Jo, jo, jo. Tady to je to rozbitý. Dolusent tu je hneď, to je super. Quartz. Quartz je nejaký. Tady dost. A normálně nevím, co je to dřevo tady na vrchu. Já fakt nevím, co to je. A kde se nacházíš? No hnedka u našeho Aha. portálu. Tam to dřevo tam? Na vrchu. Počkaj, jim blíže k tebe. Když teď mě tak napadá, jestli si někdo nehrá s World Editem, jako protože to vypadá, jak replacenutý z ten Slow Sand. Aha. A nějaký ne, idečka ne, se ne, náhodou ne, ne, ne. Nepomíšali? Co? Idečka se nepomíšali nějak? To nejde, to je vanila. Hlas, no to máš pravdu. Vanilu neovlivním. Teď ten gáz jde po mně. Ještě, že pygmy jdu za mnou, když ničím kvarc. Nejdou, nejdou právě, to je výhoda. A, jsem do ohňa skočil. Haha. Ještě, že jsem nezhorel. To jsem těž zoberem nějaký. Jo, jinak když nemáme OPčka, tak teďka nám trvá díl cesta domů. Teda měla by, logicky. A já jsem se teda sportoval a hned ma portlo. Ale máme všichni jsme do opnutí. Právě měla by tam být čekací doba asi 3 vteřiny. Tak ne, neviděl jsem to. Já taky ne právě. Já nevím, co si stěžuju, já to mám hnedka. Aha. OK. Tak já pokračuju dál. OK, a, to byl taky krátký strik ode mě. Jo, jo. A já jdu teda koupit emeraldy. OK. Je tu... Láva mě skoro zaliala, horím. Haha. Oh, mi rychlo. A někdy radši doma zhorím. Tak. Moje věci tam rozletěly. Tak, to je fakt parádní ten vesničan. Já doufám, já že ukážu, mu to... že čo má za obchod. Já doufám, že mu to vydrží dlouho. A ne, no, teraz nemůžu kliknout, lebo ty obchoduješ. Já si zatím nasadím věci. Dobrý. No. Počkej, jenom si nasadzám věci. Teďka vymýšlí nový obchod. A teď má za 3 emeraldy jednu knihovnu, no tak to ať si strčí někam. Dobre, tak dal 32 papírov a jeden emerald sme za to mali. A teraz... Au, to nechcem.
Teď máme 4 emeraldy. Jop. Kde mám vyhádzať niektoré veci? Napríklad Soul Sand alebo Nether Quartz. Já nevím, když tak, že bys to klidně mohl házet ke mně do čestky, do tej vzadu, a jak máš tam tam má to už to? smetí. Tak já myslím, okay. Tam mám, já tam mám z Netheru aj nějaký kraviny, pokud si vzpomínám. Tak já si vypnu zatím Dead Point. Jo, Refined Iron? Máme Refined Iron? Pri mě nemám. Aha. Tak já hodím 20 no. kusů. Dobre. Teraz sa asi pustím na začiatok. Alebo ukážka, že čo som zrobil. Takže som dorobil tie stĺpy od natáčania minulého. Jo, vidíš, tak ukážu. Celkové z miestnosti hotový. No a tu bude industriálna miestnosť. Stroje budú pravdepodobne tu. Že Directive tu máme. Před co? Directive tu je, ne? Jo, si píš, to bez ňa nejde. OK, tak tu budú šiel, ako potom... No proste všetky stroje, väčšina. Tady dál bych to pak aj viděl asi na boilery z Railcraftu a jednu bude Applied Energistics, místnost na to. Ano. Albo Applied Energistics může být někde pod rebríkom a tak, lebo to nie je velké. To může být i úplně všude. Access terminál ti tam stačí, že by byl vidět a crafting monitor. Jo. Tak nějak. Mám dobrý. Při sebe vlnu. Vlnu, kde hodím. Idem hodit jedlo do tej tvojej čestky. Jo, teď mě napadá, proč přepaluju ten iron tady na vrchu, když máme dole PC. A no. Elektrický. A jako... můžu brát coal a hodíš ho do toho. No, tam dole. Víš, kde myslím. Jo, jo. Ku engineom. To je jiná rychlost, ale žere to jak něco. No jo. Bude to aj lepšie. Možná neskôr. Kriste, pane, ne, ono to i maceruje normálně Refined Iron. Ne. Tak si to zhledal. Výstup si nastavil. Ono mě to rozmacerovalo, ten můj Refined Iron. Já bych se vypol už výstup, už tam nebude chodit. Jo, však to jsem vypnul taky. Já jsem vypnul vstup naopak u toho druhého. A já jsem výstup vůbec. No, dobrý, to už by mělo stačit ale zhruba. Ale Refined Iron budeme potřebovat. Nám to udělalo Iron Dust. Minimálně 24 budeme potřebovat. Fakt. Tak zober si, že keď urobíme teraz elektrickou pec, extraktor, macerátor a kompresor, to máš na každý jeden machine block a circuity. Tak já jdu dělat teďka jenom z jednoho elektrického obvodu, ten tinker table. A pak budu potřeba hodně elektrických obvodů, no. Teda tam prepadí ještě pol staku ironu. Jo, jo. Na refined iron. Pak můžeme jít nasyslit něco do těžby. OK. To vlastně můžeme se i teraz natěžit, kdyby něco nutně trebalo. Aha. A čeho máme najmeji? Ironu? No, ten iron bude taková krizová věc. Já se len tu vyprázním. Pustí, já jdu dolů položit tinker table. OK. Potom můžeme mě pár sidů robit nějaký? Jo, jo. A hovor mi všetok materiál, čo budeš potrebovať. Jep. Ja ze začiatku urobím jenom ty dve ruce. Jep. Ať máme. Co nejlepší. A redstone máme veľa? Docela jo, tři uhlie. No, 4 staky spíš. Uhlie nie je potrebné. To by se šiklo docela do toho motoru. OK, tak aj to naťažím. Dokud nebudeme mít nějaký jiný zdroj energie. Veľa uhla. Budu ti krás Refined Iron. Dobre, v pohode. Kde ho přepaluješ? Na to ďalší. Jo, došla energie, jo, jdu zapnul motory. OK. A rovnou oba dva. Doufám, tam něco je normálně. Dobrý, jsou tam. Diamant, emerald. Také šťastie. Zobrme nějaké rubíny, keby jsme potřebovali například na MFčko potom. Další díl. Jo, no, co bude hodit. Myslím dopredu. Nějaký materiál už mám, ale ještě iron ani jeden.
4 druhy kapru mám. Zajímavý. A týnu jeden druhý... No, dve druhy. Silver jeden druh. Iridium. To ber. Dobral som ho. A ďalšie. Jo. Si vždycky nevezmu redstone, když jdu něco dělat. Jo. Je, jak som sa prepadol jeden blok nižšie. To bude tam, s tým, že som kopol pod seba. Tam je občas i nejaký ty dutý místa, protože tam něco zmizelo z nějakého módu a podobně. Všiml som si tie miesta. Ale čo také tu mohlo zmiznúť? Nejaké mody menej tu máš, alebo viac? Alebo zmeny ide. Teď si nejsem jistý, co všechno ubilo. A nějaký ty workiony určitě. Nebolo. To jo. Mám jednu ruku hotovou. Super, gratulujem. A došel nám rubber. Takže to už to? Asi počkám na extraktor. Extraktor zatím můžeš urobit, ještě by mal být tam refined iron. Jo, ale nejsou letický obory. Tak ako chceš urobiť extraktor, keď nie sú elektrické obvody? No jo, no tak musím přepálit nějaký ty. A minimálně asi dva ještě generátor, ten potřebuje? Nebo nepotřebuje elektrický obvod? Generátor potřebuje... Ne, jenom baterku. Nie. Ano, baterka a machine block, tuším. Alebo... Počkej, ako to je? Pec a machine block a baterka, ne? Jo. Alebo Iron Furnace, 3 Refined Irony a baterka. Jo, Glowstone a 2 Irony a jdu udělat ten upgrade na metání světel z té ruky. Jo. No a mně by se to hodilo teraz. Já to pak když tak počím. To uděláme zatím sdílený. OK. Jo, mám to tam. Mám 14 Ironů zatím. Jo. Pustý. Už to mám nastavený. Super. Teď ještě baterku. Je, iron. Máš? Máš iron? Ano, mám. Je, skoro jsem spadl do té velké díry. Třeba by nějaký to query urobiť. To jo, no. Ale tak mi napadá, i teraz by som mohl urobiť, protože materiál na to naťažím hneď. Jo. Len zlato nevidím zatiaľ žiadne. To by bol jeden problém. Zlato sa nespawnuje hore? V také výške? To neviem, ale väčšinou tam je to den source, tak tam by sme měl mieť úplne všude. No len zlato som ešte nenašiel zatiaľ. Ani jedno. Divný. Kontroluješ na začaniu dobu? A já se průběžně budu dívat, ale podle mě ještě furt toho nemáme moc. Sheldonite ore mám sbírat, to se hodí potom. Jaký ore? Sheldonite, vyzerá to jako z endu. A jo, ono to myslím je, ale je normálně v endu. No je to v endě, ale aj tu jsem to našel. Už jenom, že Iridium, ne počkajte, Shiny Igot to robí, alebo něco také. Jo, to se hodí. Zatím tam dám LV baterku. Nepotřebujeme přece jenom moc energie v tom zatím ze začátku. Jo. Platina se z toho robí. To se bude hodit určitě. A mám sbírat aj galena or, čo se potom tuším, že... Aj netuším, v jakom smelteri se z toho robí. Jeden silver a jeden led. Všechno ber. Také dvojfarebné. IDčko to je... 703, 1. Podri sa na to. Je to dvobarevný? Áno, také to IDčko, keby si chcel vidieť. Jo. Je dve Iridia na sebe. Čiže už 4 Iridia budem mať. Jo. Tak. A ja jdu teda zapracovať na tom zmetkoj.
OK, ja môžem ísť domov, mám kopu materiálu. Home. A potrebujeme upgrade nú čestku, čiže urobím jeden upgrade. Nie. Tak, já ti jdu zase vykrást ten Refined Iron dole a udělat jeden extraktor. Jop. Dobrý. Pohodě. A robím rovno upgrade na diamantovou čestku, aby to tam toho více pošlo. Když tak materiál jo, měla být. To je taková směska, tady toto, než rozjedem ty lepší systémy. Jop. A zatiaľ všetko naháčem do tej čestky. Nechcem to triediť. Takže... Teraz len dúfať, že som nezabudol, ako sa robí upgrade. Jeden nebo dva dia tam sú. Máme to rik dia? No máme ešte 11, tuším, nevidím ich teraz. 12 ešte máme. Kde sme je vzali? Ja teraz v ťažbe. Tu mi stáli v ceste. To je áno. Tak jo, mám extraktor. Ještě generátor a máme dost. Super. Já teraz zoberu nějaké uhlie a jdem už dole využívat. Jo. To je. 63 ironů mám. Doufám, že nevyjít do luftu, se podívat, jak jsou na tom. Dobrý, furt jsou zelený, furt jsou zelený. Ale hoří a už... Pod mojím videem byl nějaký komentář, že máme robit nějaké Steam engine. Je to. Jo no. To je jednodušší. 2007. Ty se nepřehřívaj. To no, jsou... můžeme jich urobiť. Kapr máme. To jo. Silver těž máme. Čiže jdem urobiť nějaké dve. To jo no, když tak udělej minimálně jeden, tam je volné místo. OK. A vlastně materiál máme, čiže to nebude problém. Přeším, kam dáme ten extraktor, zatím nemáme ani kabely udělaný. Kapr gear sa robí z ironového alebo z kamenného? Nie, z ironu sa to robí, sakra. Haha. Ale kdyby nejde dole, prepalujem iron. Jo, kdybys potřeboval refined iron, tak řekni, mám ho u sebe. Zatiaľ nepotrebujem. Nebo hážu tady do čestky. Klona hlu nemáš, lebo len jeden kus tu je. Asi ne. Nebo co? Klo alebo piesok. Písek, jo, mám tady 17 kousků, ber. A hodím to zatiaľ tu. Jo. A pistony jsme mali tiež někde tu. OK. Jsem ti vybral jedno místo. Třeba jeden jediný kámo. Jsi zvral sklo? Ne, já jsem to tam aha prohodil na chvíčku s rubberem, respektive s rezinem, abych udělal jednu baterku. OK. What? Aha. Takže sklo tam netrbalo. Kolik ho máme? Já mám dvě při sebe. Aha. A silver. A redstone. Už se těším na ten crafting systém. Automaticky. ME. A urobíme to potom cez crafting CPUčka, aby to bylo rychle. To jo. Obrovské to bude. Aspoň taký multiblok 15 na 15. izolace by se asi šikla. OK, mám ty enginy. Idem ich dole hodit. Jo, já jdu jenom tak leda byle zapojit zatím ten generátor s tím zmetkem. OK. Ze které strany to budeme dělat ty stroje? Z levé nebo z pravé? Počkej, musím se na to pozrieť. Tak podle toho, kde by si chcel dát energii. No právě.
Ja som povedal, že tu by sme mohli dať potom z tejto strany soláry. No, Tak tak jo. stadiaľ to by to mohlo začať. Tak já jsem zatím prdnu ten generátor a ten extraktor vedle toho. Jop. Tak jo, potřebujeme uhlí. Uhlí. Máš uhlí? Zatiaľ nie. Já se podívám, Vlastne jestli nemám mám doma. 22. Mám Já mám... 22. Jo, já bych měl doma. Jo, a mám 17 doma i s masem dokonce. OK. Proč ten Aero nechodí do PC, sakra? Protože A ja tam čakám, jsem... že... Počkej. No. Jak nechodí? Co? Tak ono to chodilo do čestky a nie do PC. Jo, protože to máš přesně naopak. No já jsem to teraz už prehodil. No, jsi hrozný člověk. Já vím. Ďakujem. A jo, no já to předtím měl naopak, ty kráso. No já jsem ti to už hovoril, tuším, že v druhom alebo v třetím díle, když jsme to to jedno, já jsem to robili. nepochopil. A. Jo, už extrahujeme. What the fuck? Mě to laglo, alebo nejde mi otvorit česka? Asi lag. Jo, mě jde otevřít, v pohodě. Takže to bylo jen lag. Kde jsme odložili nějaké... bulletcraftové trubky? Dobro, už mám ich. My nějakým... Jo, počkej, buď je mám já v baráku. Už mám. No, nebo jsou jsem všetky. Pustí, už máme první rabra. Já jdu nabít ruku. OK. Sakra, nenabiju. Nevděčný generátor. Musím nabít pak v něčem lepším asi. Ještě, že mám ten Crescent Hammer a můžu otočit engine. To ano. A to je cool světlo tady tohle. To je úplně zadarmo, úplně luxusní. Ok, už to horí. Je to světlo, to je cool. Pojďte mi to? Jsem to ještě nemal, neskušel jsem. Zamíříš kam chceš a pravý tlačítko jenom. Wow. A rozbiješ to úplně jednoduše jenom čistě do toho bochneš ve směs. Proč jsi to dal dole? Proto. To se ještě bude opravovat. A dávej bacha, že jde to baterku. A zatím aha, to nemá... máš. Nemáme to jak nabít. Lux kapacitor 19 000. Je, ty tu nesi. Za tebou. Ty engine jsou super. Jo, jo. A pekne rychle vyrábají energii. Paráda. Máme to plné všetko. Dáš tam tu vodovodivou trubku? Ano. Paráda. Já to myslím tam na pak... všetko, neboj se. Jo, já to tam pak musím dodělat, tu místnost, abych tam dodělal. Dodělal jsem strop, ale zbytek jsem už nedodělal. Nějaký hopr by jsme potřebovali. Tak máme na vrchu, máme přimíst. Ano. Idem pro něho. No, tak já ti ho hodím dolů, když počkáš. Já už jsem hore. A. Je, našel jsem sklo. Gratulujem. Bylo v peci. Nevím. V té levej dokonce. Aha, tak o tom jsem nevěděl. No, tam bylo 12. Tak to jsi mi mohl i skoro povedať. Já jsem si to všiml teďka, ale mám pocit, že jsem do něho klikal minulý díl furt. Jo, vyrostly nám kaktusy. Super. Tak tu se nám už prepaluje materiál nějaký. Já si myslím, že z hora můžeme prenést aj goty všetky dole. Budeme žít len v podzemí, už nikdy neuvidíme slunečné světlo. Jo, já jsem vlastně chtěl dát kaktusy tady těmhle s těm včelkám, že jo? To jsou tropical svině, takže ty potřebujou. Ano. Mám někde písek nebo to všechen přepálil? Hodil jsem ještě to do pece. Sakra. Ale jdeme z nějaké. Ale počkej, já bych měl mě doma. Dobré. A už natáčeme něco okolo těch 25 minut, tuším. Fakt, tak to je paráda. A ah, jsem blb. Stačí na trávu dát jednou ten. No a minimum stone a máme to hotový. OK. Ale jdeme tak naťažit, lebo klej budeme potřebovat ještě neskôr.
A IPS ho rovnou naťažím. Au! Už mi zase ojedovali ty zmetci. A sakra, no to tam nejde ani. Jakože to tam nejde? Protože jsem to dal na blbý místo, tady se to dotýká. Aha. Tak to presím plot do jeden blok například. Jo, a mě tady se jistě snaží zabít to prčic. Normálně umřu fakt jako z toho poiznu. Jo, ono to prší. Nie. Do toho ještě no. Jo, kaktus už tam jde. Mám vyše staku kleju. A ještě jdem piesok nějaký naťažit a zombík. Dost koho? Já alebo on vyhraje? No já nevím, vypadá to na toho zombíka asi spíš, ne? Nie. Musím tě zklamať, možná na budúce. Jo, teďka prší, takže teďka nemůžu stejně nic udělat. Takže ani nezjistím, jestli jim ten kaktus pomohl nebo ne. Ale to by mal zmiznout stanek potom. Jo. Ta červená ikonka hore. Napravo. Je ukazuje, že jim chyba něco. Jep. My potřebujeme Plight Energistics normálně. Máme v těch českách šílený bordel. No jo. Takové Plight Energistics, co na to také třeba? Vela Ironu hlavně. A hlavně Quartzu. Quartz a Redstone. Jo. Já teď pak... Query neskôr a... Jo. No. Teď by se nám normálně hodil docela i ten... Hromosvod z toho Gregteku. Bysme možná viděli energii. No. To je docela solidní bořka teďka. To jaký má názov? Ne. Hromosvod. Light něco. Light. Jo, je to tady. Lightning Rod. A nevím, proč je tady dvakrát. Já tu len raz mám. Aha, ne dvakrát, dobré. Jo no, tak myslím, že ten 702-102 je zrovna ten, který potřebujeme pak. Asi ano. Nebo já nevím, co s tím dělá, že jich je tady tolik. 8192 euček, viděl on. No, tam dostaneš normálně z jednoho zásahu bleskem šílený množství energie, to je prostě parádní. Ale malá šance, že se zasiahne blesk, ne? Právě, ale čím víš to dáš, tím lepší to je. No. Potom netrvá žádné solary, stačí nám tam to spravit. Je creeper. A mám tady skeletona tady mám do prčic. Protože není osvětlená střecha. Dobrá. A já si vezmu tu ruku a jdu teďka metat po stropách, po stěnách. A po všem možným, co najdu. Já už mám několik stáků písku asi. 2,5. Jo. Vítěz, že jsem takovou malou půjšť teraz. Hej, to je úplně boží ta ruka, když svítí. To dáš světlo kam chceš. Aniž bys tam chodil. Aha, právě se snažil vybuchnout creeper prý mě, ale já jsem utěkol. Vystřelu světla přes půl vesnice. Vidím tě. Chytám jednou, chytám. Teď to nametáme tady. Tady je skeleton dole, myslím, že jde po tobě, pokud jsi tady někde blízko mě. No, já jsem teraz rozbil plot, čiže smola. Úžasný, proč ho rozbil? No, jsem tu vcházal. Já, to je strike toto. Tady je, no, tu je skeleton. Tu je tma. Tu na tomto domě je tma tiež. Jo, já musím vyřešit. 7. Počkat, jo. To nebude moc... 7. To nebude zrovna moc dvakrát symetrický, ale to, kdo to řeší? Tak len ty zatím to řešíš. No právě. Mě to nezaujímá. Tak to jsem nezvládl. Ok, tak tento díl už můžeme ukončit. Přesná půl hodina. Fakt? Průběžně. To už budu mít asi možná víc. No, nějakých 28-29 minut je bude mať. Jo, tak jo, to je dobrý. Co uděláme v příštím díle? Když už máme... Přemýšlím, že když máme ty diamanty z té těžby a sklo, takže bychom už mohli rovnou udělat fiber cable, ať neplýtváme zbytečně na těch obyčejných. To nie je zlý nápad. No, to vůbec neprávě. Je můžete zkontrolovat furnace, jak se to darí. Mám 36 rabrů. Jo,
A pak asi udělám electric tree tap. OK. Je generátora a extraktora. Nie je to zle. OK, tak ja už teraz s vami lúčim pre tento diel. Jo, ja taky. Tak ďakujem za zhrnutia všetkým. A ešte keď nemáte odbery, tak dajte navzájom obidvom. A no do mňa to je všetko, čaute. Máš slovo. Jo, jo. Ja sa taky lúčim. A znáte to, hejte Minecraft, mějte se fajn a prostě jednoduše. Čau.